Faktem ale je, že ty potraviny skutečně jsou designovány a úmyslně vyráběny tak, aby nám velmi chutnaly, aby pro náš mozek bylo těžké je přestat jíst a abychom měli tendenci je kupovat a jíst ve velmi velkém množství. A je to skutečně jako záměr za těmi potravinami. Proto mimo jiné obsahují třeba tolik toho cukru, tolik té soli, protože to jsou věci, které našemu mozku chutnají. My jsme evolučně vyvinuti na to, že taková chuť je poměrně vzácná, ale přitom důležitá pro funkci našeho těla. A tím pádem ten mozek, když na ní jako narazí, tak si skutečně nikdy jako nemůže pomoci, aby tu potravinu snědl. Jo. Typicky každý máme určitě zkušenost, když si koupíme sáček bramburek, nikdy to nefunguje tak, že bychom snědli, nebo téměř nikdy, že bychom snědli jenom třetinu a zbytek si schovali. Prostě to vždycky dojíme, protože pro ten mozek je zkrátka těžké přestat. Takže ano, nějaký jako úmysl zatím tu potravinu udělat neodolatelnou tam je. Jestli to vysloveně rámovat jako závislost nebo ne, tak to je k diskuzi v tuhle chvíli. Uh-huh.